Ahoj, tohle video je pro všechny, kteří mají doma nebo ve svém okolí malé miminko a hledají inspiraci na dárek. Mám pro vás 8 tipů, se kterými nešlápnete vedle. V dnešní době je v nabídce celá řada úžasných produktů a člověk ani neví, co vybrat. Já vám dám tipy na to, co udělalo radost mě a co se líbí i Lole. Jsem ráda, že jsem objevila tyhle milníkové kartičky, které zachycují důležité milníky v životě dítěte. Nejde jenom o jednotlivé měsíce, jak miminko roste. Ano, ale jde také o to třeba, že si zachytíte první koupání doma, příchod z porodnice a tak dále. Já si takhle Lolu fotím už od prvního měsíce a už teď mě baví porovnávat ty rozdíly, jak roste. A myslím si, že jednou to bude hezká památka. A je to 24 kartiček a stojí to 200. Přibližně stejnou částku utratíte také za tyhle černobílé vizuální kartičky. Pokud je vám blízká Montessori filozofie, tak víte, že právě černobílý kontrast dokáže děti zaujmout. Prý zaujme už 2 týdny staré miminko. Lola je měla strašně ráda, já jsem ji dávala do kočárku, nebo jsem je věšila na takovou tu hrací deku s hrazdičkou, nebo jsem ji dávala na přebalovací pult. Říká se, že děti rozeznávají barvy až kolem 6. měsíce věku, takže do té doby je pro ně přínosnější ta černobílá varianta. Šikovnější maminky si můžou kartičky udělat sami doma. Já teda moc šikovná nejsem, moc kreslit neumím, hlavně tady to je oboustranná matná laminace, takže když se dítě rozhodne kartičky cucat, třeba jako tenhle obal, tak ty kartičky prostě vydrží. Tenhle obal už bohužel asi nevydrží. Ne. Další věc, se kterou uděláte určitě radost a která je za pár korun, to jsou různá chrastítka, kousátka nebo klipy na dudlíky. Dnes je ta nabídka hodně široká. Tyhle věci dělá spousta maminek na mateřské dovolené. Já jim moc fandím, dělají to krásně. Můžete si vybrat barvy, můžete si tam nechat napsat datum narození, můžete si tam nechat napsat jméno dítěte. A naším favoritem je tohle kousátko. Nosíme ho sebou úplně všude. Dá se pověsit na autosedačku, dát do postýlky, do kočárku. Je z nezávadného potravinářského silikonu a Lola teda ještě nemá ani jeden zub, ale kouše ho zdatně a srandovní je, že lidi si myslí, že kouše sušenku. Hezkou památkou bude jednou knížka, do které můžete zapisovat vše důležité dětem od jejich narození až po první třídu. Davidkovi jsem pořídila takovou knížku s fotkami miminek. Teď jsem objevila úžasnou, takovou jednoduchou knížku To je moje. Je to interaktivní příběh malého člověka. Zapisuji tam opravdu takové ty věci, které mě napadnou. A těším se na to, až třeba za 20-30 let se na to s Lolou podíváme. A třeba mi poděkuje, že jsem jí něco takového vedla. Vzadu mám fotky z ultrazvuku, mám tam takovou tu pásku, co dostanou miminka v porodnici, když se narodí. A je to pro mě i taková radost si ty hezké věci zapisovat si ty první slova, první slabiky, teda slova ještě ne, první slabiky a první úspěchy, přivalení na bříško a tak. Ono se to totiž rychle zapomíná. Já jsem to s Davidkem trošku podceňovala. Říkala jsem si, že to si přece budu pamatovat. A teď, když chci porovnat, jak je na tom Lola, jestli jsou vývojově třeba na tom podobně, tak marně pátrám v paměti. S Lolou tedy tuhle knížku vyplňuji mnohem poctivěji. Plyšových hraček není nikdy dost. Tenhle králíček s vámi, nebo spíš s vašimi dětmi, může růst od narození až po školu. Lala ho má strašně ráda, on je takový heboučký, příjemný. Tenhle je teda zrovna Davídka, máme ještě růžovou variantu, ten leží v postýlce. No, bude se líbit, s tím určitě nešlápnete vedle. Teď už se dostávám k těm dražším dárkům. Tenhle tip je pro všechny maminky, které chtějí nějak podpořit správný vývoj svého dítěte. Jedná se o vaničkování. Já tady se nebudu pouštět do nějakých rozborů, jak je vaničkování přínosné pro vaše dítě. To si určitě najdete na internetu sami. Já jsem chodila s Davídkem na kurzy vaničkování do bazénu, teď ale s druhým dítětem už prostě na to není tolik času. Není v mých možnostech přizpůsobit se konkrétnímu termínu lektorky. Ale objevili jsme online kurzy vaničkování, online videa, kde máte všechno krásně popsané. Jediné, co potřebujete, samozřejmě ty kurzy si zaplatit a druhá věc je mít doma vanu. Začít můžete s různě starým miminkem, ale důležité je, aby miminko mělo zahojený pupík. Pak jsou tu přebalovací tašky. Já jsem si původně myslela, že tašku navíc nebudu potřebovat, že mi bude bohatě stačit kočárek, že tam strčím plenky, náhradní oblečení a různé hračky.
Pak jsem se ale dostala do několika situací, kde jsem potřebovala něco, kam můžu všechny tyhle věci dát, ke všemu pro dvě děti. A objevila jsem hezké, elegantní přebalovací tašky. A už jsem se i přistihla, že jsem si tuhle tašku vzala někam, kam jsem sebou nebrala děti, protože mi vyhovuje, jak je prostorná a zároveň je to takový hezký módní doplněk. Poslední věcí jsou hezké šperky nejen pro děti. V nabídce jsou různé náramky, také náušnice s monogramem. Já jsem si nechala udělat krásný řetízek, kde mám začáteční písmena obou svých dětí. Mám také náramek, kde mám napsáno jméno Lola, můžete si tam nechat vyrýt klidně i datum narození. Můžete zvolit bílé, žluté, růžové, zlato nebo třeba stříbro. Ty náramky jsou z kvalitního hedvábí a je to věc, která už je teda samozřejmě dražší, ale je to památka, která vám zůstane. To byly naše tipy. Doufáme, že jsme vás alespoň trochu inspirovali. Chystáme už další. Pokud vás to tedy zajímá, tak nás sledujte dál. A my teď jdeme asi spát. Mějte se krásně. Ahoj.